že jsem tady někde byl, ale já jsem tu fakt nikdy nebyl, protože tady byly kasáma a ty tu teď nejsou. Tak pojďme dál. Prosím vás pěkně, tak jsme na další části. Toto je mapa písku. My se nacházíme právě zde, což je písek hlavní nádraží, a musíme se co nejrychleji dostat sem, protože tady odsaď už trefíme k Rainerům, což je asi zde. Budeme muset zdolat 3 semafory, zde, zde a zde. A naspátek půjdeme zřejmě s Borovskou ulicí ulicí na Žebenát a vrátíme se sem. Plánovaný odjezd je v 19.42. A ještě bych vám chtěl říct jednu věc. Když jsem tady byl naposledy, tak tady stály kasáry. Tak co nám povíš? Tak vážení přátelé, zde je náš cíl naší cesty. Restaurace u Rainerů a srdce s bramburkem a s nastrohanou okurkou. Pravý písecký nádražní záchod. Úplný úžo. Tak potvrzení, že jsme byli kakat, máme, je to dobrý. To mám ještě vzpomínku na 86. Čižovi věnujeme potom něco dalšího. Čižov mám tady, viděl jsem tady fotku, ostatně Čižov tady bude s náma pořád, i když tady už ty lidi nejsou. Tam byl Lavanec, který teď nedávno se postavil, tady bude taky. Prostě až všichni tak pouze, neměla hraj. Což doufám, že neudělají. Takže jestli jste připravení, má někdo video záznam? Všichni. To je ta kamerka z té reklamy, to jsem viděl, točí to hezky. Dobře to dělá. Tak to je super. Takže, jestli jste připravený, tak se do toho obujte. Jdeme na to. Na králu vejholí, stojí strom zelený. Na králu vejholí,
A když jsem říkal, že něco pustím, tak je ve vzpomínce na Čiža, hrál jsem to tady. Žil náš je lacný hotel, iba chvíru býváš v ňom, kým ťa vezmu, pane, poďte. Už je záver krásne mňa. Sám zanený, šiel by som až tam, kde tvoja duša pramení. Vybírat gůra. No, tak oni to mám dát.